Ahoj, vítám vás o 7 dílů pozadu, neboli v dílu 10 série 3. Bohužel smazal jsem save, kde byl aktuální 17. díl, už jsem ho měl nachystaný, ale je to už jedno, protože já jsem sformatoval disk C a tam jsem měl všechny zálohy Minecraftu. A jak všichni víte, tak Minecraft se nachází v updata a tam byl taky ten save, takže měl jsem dva savey a oba dva byly na disku C a já jsem musel sformatovat disk C, protože jsem si přeinstaloval Windowsy na sedmičky, ale trošku jiné sedmičky. Je to smůla, ale zároveň to může být začátek něčeho nového, možná i něčeho lepšího. Tak, bohužel jsem přišel o ten svůj krásný strom, na kterém jsem strávil asi 2 dny těžení listí a stavění. Nebyla to žádná malá práce, ale život je dál, taky jsem ztratil svoji mob trapku a ztratil jsem toho dost. Dokonce i takové jedno překvapení, ale to si necháme na další sérii normálního Minecraftu. A já tady mám teďkom na papírku napsané, co bych asi tak mohl hrát, takže chvilku nebudu hýbat s myškou a budu vám to říkat, takže byl bych ochotný hrát úplně v podě Technic Pack. To mě celkem i baví, jen ho teďkom hraje celkem do známých lidí, ale klidně bych ho hrál, baví mě to. Potom bych mohl hrát Yogbox. To je poměrně sranda, jen já s tím nemám zrovna velké zkušenosti, ale klidně bych si to rád vyzkoušel. Mohl bych třeba pokračovat i v další nápad. Mohl bych klidně pokračovat v této sérii, jakoby v tomto prostě. Teďkom, jak tu jsem, tak bych mohl prostě pokračovat, jako by se nic nestalo, udělal bych tu plot, nějakou vesničku bych tu asi udělal, mob trapku bych udělal asi úplně jinou teďkom a pokračoval bych. Nebo další nápad je nová série, úplně novou sérii bych založil a tam bych hrál úplně na novo, nový baráček, už jakože jak tak vím, jak by mohl vypadat, ale raději bych si dal chvilku přestávku od normálního Minecraftu. Potom bych mohl hrát s nejnovějším snapshotem, nějakým stabilizovaným, ale to by bylo zase dost složité dělat se serverem, ale je to na vás, můžete to tam klidně napsat a pokud to tam bude nejvíc krát, tak to klidně vyberu. Nebo mi do těch komentářů prostě napište svůj nápad, ať hraju něco, nevím já se v tom teďkom v poslední době nějak moc extra nevyznám. Diamond Chowl, mám tady celkem pěkné věci a ještě dost diamantů na rozdíl od toho, mám tady svůj krásný skin. A toto by bylo tak všechno z této informačky, takže prosím vás všechny, kteří se na toto díváte, tak mi napište do komentářů, co byste chtěli, abych hrál a natáčel. Nebráním se ničemu, co tam bude nejvíckrát, nebo co se mi bude nejvíce líbit, tak to dám a budu to hrát jako novou sérii toho určitého. A na čtvrtou sérii se můžete taky těšit, pokud by nebyla vybrána taky v nějaké době teďkom. Nebude to zas taková chvilka, ale dočkáme se všichni. Tak já vám všem děkuju, kteří jste zhlédli toto video. Nezapomeňte komentovat, lajkovat po případě a třeba i odebírat. Já vám děkuju a ahoj.